Dobrý večer, přeji vám krásný večer v červencovém dni. Tady v této lokalitě zrovna prší a dovolte mi, abych vás tedy pozval k prezentaci nové inovativní technologie, jednodušeji řečeno nadzemní doprava. A po chvíli uvidíte, co v této nadzemní dopravě už je hotového v reálu a jak se dá tato doprava i prostřednictvím lidí veřejného financování, jak se dá podpořit. No a pro ty některé už začíná ta budoucnost teď, kteří třeba tu jsou nebo jsou tu poprvé. A pro některé to bude začínat ze záznamu, z archivu, až toto video tedy bude nahrané na YouTube kanálu, kde jsou veškerá videa ze všech zemí, kde působíme a propagujeme tuto dopravu s tím potenciálem a rozvojem na celém světě. Zároveň mi dovolte, abych se i představil. Moje jméno je Ruda Weigl. Od roku 1993 do roku 2016 jsem byl v automobilovém průmyslu a odcházel jsem z projektového manažera v červenci 2016, protože tento projekt mě v květnu 2016 oslovil. Já jsem zjistil ze svých zkušeností, které v tom automobilovém průmyslu jsem měl, tak jsem měl tu intuici, že tato doprava bude jednou, nevěděl jsem kdy, ale jednou velkou perspektivou pro nás, pro lidstvo a samozřejmě pro planetu, protože tato doprava je opravdu inovativní a revoluční. No a před, dá se říct, i několika měsíci nebo i rokem a půl nebo dvěma lety jsem se stal i zástupcem této společnosti tady pro Českou republiku, kde můžeme teď oficiálně pořádat velké konference, přednášky, veřejné přednášky a zároveň i tyto oficiální webináře, které se potom přenášejí přes sociální sítě a přes YouTube kanál. Dovolte mi i představit Igora Luceviče, který je tou stěžejní osobou na zákaznické lince, respektive je to podpora pro Česko a Slovensko. Pro nás i dělá týdenní videopřehled pro společnost Skyward Community a jak vidíte i zde, tak máme už přes 200 vydání, týdenní vydání. A když si vezmete, že rok má 56 týdnů, tak tyto videopřehledy existují už cirka 4 roky. Jedna z takových vizualizací, kterou tady my vám chceme představit, že někdy v roce 1914 existoval malíř, který se nechal inspirovat vizí v Moskvě někdy o 200 let později. To znamená, že někdy v roce 2200. No tak si zde všimněte této konstrukce, která zde tady je. Je to nějaká nadzemní doprava. No a když překliknu na další obrázek, tak to už je ta realita, že někdy v 19. roce byl v německém Wuppertalu byl sestaven tento nadzemní systém, který funguje do dneška, ale je v pouhých 13 kilometrech a
Tato je pouze jednosměrný. To znamená, jede z bodu A do bodu B jedním směrem a pak samozřejmě z té cílové stanice zase se vrací zpátky. Tak tento systém využívá pouze jenom jeden směr, ale samozřejmě jezdí sem a zpět, tam a zpět. No, pak jsme v roce někdy 2014, kdy se nějaký scénárista nechal inspirovat opět nějakou nadzemní dopravou a sami vidíte, že tady ta doprava se pohybuje mezi mrakodrapy na nějakých speciálních kolejnicích, jestli to je struna nebo ocelová kolejnice. Na film se můžeme podívat. Samozřejmě tento úryvek je v pár vteřinách. Ale už i to je další krok k něčemu, co se teď v dnešní době se realizuje a je tou skutečností. No a to je ta dnešní doprava. Chceme tuto dopravu? Je to na nás. To představa toho opustit nějakou tu svou komfortní zónu a podívat se na to ostatní, co tato doprava vlastně nám přináší. Ať už to je z hlediska ekologie, čistého ovzduší, nebo vlastně to zabírání té přírody tím asfaltem a těmi dalšími dopravními systémy, které v dnešní době existují. No, je to jenom na vás, jak ta otázka, jakou vy si dáte odpověď. No a jak by se vám líbil třeba tento dopravní systém, kontejnerový dopravní systém, který by byl vysunutý na otevřené moře, na speciální vodní ponton a všechno toto, to, co tady vidíte, by mohlo zmizet a třeba místo těch kontejnerů, které jsou mezi 8 patry, tak by tady vznikla nějaká zeleň, která by přispěla teda k tomu, k té ekologii a k tomu životnímu prostředí. A k tomu překvapení přijdeme. Co dnešní doprava přináší? Jsou to přetížené dopravní cesty, nedostatečná bezpečnost, znečišťování životního prostředí, no a i vysoká energetická spotřeba. Já sám za sebe a těch svých zkušeností, které mám z toho automobilového průmyslu, tak moje domněnka a moje takové přesvědčení, ten výhled do té budoucnosti, tak ta elektromobilita, co nám vyřeší? Když stavíme ten asfalt, rozšiřujeme silnice, dálnice, opravujeme je, stojí nás to obrovský finanční zátěže, celorepublikově, celosvětově, ale samozřejmě ty finance jdou od nás. To znamená, že my také děláme z těch našich daní takové veřejné investování tohodle celého systému. Jde to do zdravotnictví, kde naše finance jdou do dopravy a pak se nějak ty daně rozdělují. A v podstatě je to také nějaký ten systém, že ty finance jdou nahoru a tam se nějak rozdělují. No a i to je ta síla té dnešní přírody. A myslím si, že ta příroda nám v dnešních dnech opravdu ukazuje tu svoji sílu. A někde se asfalt postaví, ale druhý den může úplně jednoznačně zmizet. A co se týče vodního toku nebo té vodní síly, která dokáže i změnit tu dálniční infrastrukturu nebo padající sníh, no tak to je, jak jsem řekl na začátku, to je ta síla té dnešní přírody.
No a co my tou dopravou můžeme porušit nebo můžeme zničit? No tak ať už to jsou vodní toky nebo námořní hladiny nebo vodní hladiny při ztroskotání nějaké ropní lodi. A od tohoto obrázku nejsme už daleko. V některých státech, světadílech se toto děje. A zase je to otázkou na nás. Chceme toto? Chceme to rozvíjet, tento nedostatek té současné autodopravy nebo nákladní dopravy? Opět je tady ta otázka na vás. No a tyto giganty, který už v roce 1980 jim skončila provozní doba nebo jejich kariéra a už přes 40 let tyto úžasné železniční systémy, které existovaly, tak už jsou odloženy v historických garážích, v muzeích. Sami vidíte proč. Společnost se vyvíjí celou dobu, každý den, každý rok se vyvíjí. Je to v nových technologiích, v našich nových vědomostech a i to, co nám ten svět dokáže připravit pro to, aby jsme tady na této zemi, na této planetě mohli žít v souladu s tou přírodou, hlavně v tom souladu s tou přírodou, protože moje přesvědčení o tom je, že my jsme tady přišli na tu zemi a máme ji v podstatě vypůjčenou. A to, co je za námi, nebo dokážeme zanechat, tak buď to bude ta devastace, a nebo to bude ten rozvoj k těm udržitelným přírodním zdrojům a opět se vrátíme k tomu, že ta příroda nám dokáže dát mnoho k našemu životu. No a pak jsou tady i systémy, které jsou také gigantické, mosty, úžasné betonové mosty, ale sami vidíte, že i oni sami museli překonávat určité překážky. Ale co muselo zmizet pod těmito nádhernými mosty? To je ta příroda. To je ta fauna a flora, která tím je narušená. A i tento systém, který je v dnešní době pro nás, jak bych to řekl, že je pro nás tou realitou, ale věřili jsme, že tento systém bude fungovat, aniž bychom dostali nějakou informaci o tom, že se někde něco staví a že tento systém bude zavedený v určitém městě, v určitém světadílu a oni tomuto systému dopravnímu, novému dopravnímu systému dali zelenou. Věděli jste o tom? Já ne. Já jsem se ve své podstatě o tomto systému dozvěděl, až když jsem se připojil do tohoto projektu, a začal jsem právě sbírat ty informace, kde jsou tyto systémy viditelné, jestli vůbec fungují, jestli jsou v té realizaci a jakým způsobem byly postaveny. Tak to je tou, řeknu, i tou otázkou, která vám bude zodpovězena i posléze, proč je tady teď tuto chvíli tato prezentace pro vás dělána. Další světový systém, dopravní světový systém, který existuje v Číně. A tady opět vidíte použití toho materiálu. Zase se tady jenom budu poukazovat na to použití toho materiálu. A zase je zde tady jenom jeden dopravní systém pro osobní dopravu.
No a i to, že úplně jiný dopravní systém může být zavedený kdekoliv, tak jsme v Bolívii, městě La Paz, kde soukromý investor postavil lanovku v tomto městě, milionovém městě, a tak, aby se dokázali rychle a bezpečně přepravit cestující z jednoho konce na druhý konec toho velkého města. No a vidíte sami, že ta lanovka se dá postavit, řeknu, opravdu všude a hlavně, kde prospěje k tomu veřejnému ruchu. Tady vidíte, že překonává výškový, no, vidíte? No a to, co teď v tuto chvíli bych chtěl představit, tak to je úplně nová inovativní doprava, která mění zásadně úplně nový obor dopravních systémů, kde sami vidíte, že na té jedné příhradové estakádě, nebo na, můžeme to nazývat ocelový nosník, mohou jet až čtyři druhy dopravních systémů. A to, abyste věděli, že tento systém není v této už není v této vizualizaci, tak teď vám pustím krátké video, kde se seznámíte s realitou této dopravy, která vám uvádí nějaké technické parametry a uvidíte sami. Jsou v tomto videu i použity některé vizualizace, ale ohledně vizualizací, tak jenom připomenu, až bude v tomto videu kontejnerová doprava, tak už máme reálnou informaci, že tento systém se v dnešních prostorách výrobně technologických už je zrozen, tento systém, a bude se v nejbližších dnech se bude přemísťovat na tento dopravní systém a bude procházet prvními reálnými testy. A teď si jenom podívejte na to krátké video.
Mojí otázkou je, chcete být součástí takového obrovského komplexního systému, který už v dnešní době se připravuje, řeknu, v nejbližších měsících na vstup na světový trh? Otázka je to pro vás. My už to víme. Předcházejícího videa jste viděli tyto systémy, které se skutečně pohybují na této ocelové kolejnici anebo na těchto ocelových příhradových estakádách. Zde vzadu vidíte systémovou budovu, která slouží i zároveň jako kotevní budova, protože v těchto systémech, v těchto ocelových nosnicích jsou speciální ocelové struny, které jsou předpjaté a ve chvíli, kdy se předepnou, tak se zaplní speciálním filtrem. A do těchto ocelových strun se nemůže v žádném případě dostat jakékoliv povětrnostní podmínky. To znamená, že tento nosník je chrání a ten filtr, který je speciální uvnitř, tak ten brání proti antikorozi a proti hluku. A to je právě ta inovativní strunová technologie. Já jsem to možná na začátku neřekl, takže teď to pojmenovávám. Je to nová, inovativní strunová kolejová doprava, která se pohybuje na druhé úrovni. Použití toho materiálu sami tady můžete si porovnat, co se týče současných dopravních infrastruktur, ať už to jsou mosty. Sami ty mosty možná tady využívají také nějaké strunové podpory. A tady ale vidíte, kde se dá použít na široké řece, třeba, já nevím, Dunaj v Bratislavě, který je 400 metrů široký, tak se tady dá použít tato nadzemní doprava. S tím ale, že tady máme omezenou rychlost do 50 km hodině, protože jsme ve městě, ale zde nahoře se může tato doprava pohybovat až 150 km rychlostí. Opět reálný obrázek z ekotechnoparku. Vezměte si, že ten ekotechnopark je demonstračně prodejní park. Stejně tak jako všichni zákazníci, pokud touží si koupit nějaký automobil, tak musí jít do nějakého parku, do nějaké budovy nebo showroomu a tam se tyto systémy nebo tyto dopravní systémy musí předvést zákazníkům. A to je i stejné v našem případě. Tato doprava musí být ukázána v reálném čase a v reálném provozu. A tak, aby ta doprava získala na popularitě a samozřejmě měla i ten význam v tom růstu a potenciálu. Speciální dvoumístný pod názvem Univind je na super lehké trati a tento systém by se mohl využít v lyžařských oblastech. Tady dole níže kontejnerová doprava s pásovým dopravníkem. Tady i ta životnost toho pásového dopravníku je velmi, velmi dlouhá, ale to je na studování této technologie trošku delší čas, že tady v tomto webináři vám nejsem schopný v podstatě říct všechno, to, co ta doprava umí, co všechno už je za námi a co je vlastně připravené. Tohle je také reálný obrázek. Vysokorychlostní dráha na 500 km hodině.
meziměstský systém pro 40 osob. No a jak by se vám líbilo, kdyby ty kontejnery zmizely na druhou úroveň z těch současných silnic, přetížených? Já jsem dneska jel celý den na Moravu. Musím říct, že jsem si tu jízdu užíval, protože jsem, řeknu opravdu, vyjel včas. Ale co jsem potkal kamionů za sebou a samozřejmě i v té zácpě, tak to bylo nesčetné množství. A kdybych měl zapnutý mobil po dobu těch 4 hodin, tak se snad napočítá 3 000 takovýchto nákladních systémů, které brázdí. A to jsem měl jenom po jedné jediné spojnici mezi Středočeským krajem a Moravským krajem. No a jak jsem vám už na začátku řekl, tento systém může být vyvedený na otevřené moře a veškeré nákladní komodity, materiály můžou být přepravovány na velkých, obrovských nákladních lodích na otevřeném moři a nemusí se budovat tak velké námořní doky. Něco technického, trošku přiblížení. 14-místný unibus, který by se pohyboval 100-kilometrovou rychlostí na vzdálenost 100 km, tak když si vezmete 14 x 0,12, tak to máme zhruba asi 2 litry. A to vám žádný současný dopravní prostředek takovou spotřebu neudělá. A je to o tom, že tady, jak vidíte, ten elektrický blesk, že tyto systémy se pohybují na elektromotor v takovém přeneseném slova významu, má elektrický pohon a ještě tyto systémy, jakmile se uvedou do provozu, tak si dokážou sami vyrábět tuto elektrickou energii na pohon těchto dopravních modulů. A tady máme vysokorychlostní dráhu, která je pro 6 osob. Sami vidíte, že i ten design je přizpůsobený k této rychlosti a sám konstruktér, vizionář a vynálezce říká, podívejte se na přírodu, podívejte se na ryby, na létající ptáky, jak oni jsou symetričtí. A přesně on tuto dopravu implementoval vlastně do své inovativní technologie nadzemní dopravy. A tady, když si vezmete 6x, řeknu 1, to máte 6 litrů, ale pozor, je to při 500-kilometrové rychlosti na 100 km. Při 6 lidech máte spotřebu 6 litrů a nehledě na to, že představte si, kdybyste chtěli tedy z České republiky cestovat do Chorvatska k moři, tak si ráno uděláte snídaní, za 2 hodiny tam budete, vykoupete se a večer pojedete zase spát do vlastní postele. S porovnáním současných systémů tady jsou vyčleněny hodně důležité informace o spotřebě energie, kterou náš systém má v těch nejnižších parametrech. Pak to jsou provozní náklady, opět nejnižší parametry, investiční náklady, co do zřízení této dopravy. Co se týče vlivu na životní prostředí, tak je obrovské, je minimální. Jak říkám, pohybujeme se na elektrický pohon. A co se týče nehodovosti, tak tento systém 100% vylučuje vykolejení z dopravních systémů, které jsou konstruktérem vyvinuty. A to říkám na 100%. Tak to vysvětluje a popisuje sám konstruktér ve svých technických a knižních vydáních,
i ve svých monografiích. A kde bych vás teď tuto chvíli upozornil na tuto webovou stránku samotného konstruktéra, kde se dozvíte kompletně všechno, kde jsou veškeré dokumenty, veškeré licence, veškeré certifikáty, povolení, monografie, seznámení vlastně se samým konstruktérem a to, abyste tak na následujícím slajdu vám ho také představím pouze jenom na tom obrázku. Tady máme i porovnání nákladů na výstavbu 1 km traťového úseku. A když tady vám jenom kroužkuju, že tady je jednociferné číslo oproti monorailu, který jste viděli na předchozím obrázku, magnetická levitace, levitační doprava, trojmístné číslo. A co se týče i v porovnání Hyperloopu, tak to už máme jenom papírové porovnání. Uvidíme, jestli tento systém se někde objeví. Ale Skyway, tento nový dopravní druh, už je v té realitě. A přesně to, co říká sám konstruktér. Není to na videu, není to na obrázcích, není to nikde, kde by lidé už v dnešní době mohli říkat, že je to science fiction podle angličtiny nebo nějaká budoucí doprava, ale je to v té realitě. My sami, já osobně, jsem se už od roku 2018 s touto dopravou svezl, v roce 2019 také. V letošním roce nás uzamkli doma díky těm okolnostem kolem nás. No, ale všechno jde ruku v ruce a tady vidíte přímo konstruktéra a vynálezce této inovativní nadzemní dopravy jménem Anatolij Eduardovič Junický. Opět dole máte jeho hlavní webové stránky. Jak říkám, na těchto webových stránkách se dozvíte absolutně, ale absolutně všechno. Citace samotného generálního konstruktéra Anatolija Junického je, že on vytváří odvětví celé dopravy a komplexní infrastruktury, která nemá menší potenciál než odvětví v porovnání s letectvím, ze železnicí a s automobily. A tak to také je. Na předešlém videu jste sami viděli i záznam z Inotransu v roce 2018, ale my už jsme tam byli i v roce 2016 předešlými systémy s 2-místným unibikem a s 16-místným unibusem. A věřte tomu, že zájem byl velký, opravdu velký. No, vlastně o tom zájmu, kdy jsme prvně na Inotransu ukázali vlastně tuto dopravu, tak se zvedla právě ta obrovská vlna zájmu, co to vlastně je o dopravu a jak tuto dopravu mohu podpořit já sám jako člověk, jako obyčejný řadový občan. A za 4 roky se v podstatě udělalo mnohé. No a jako každá firma potřebuje své certifikáty, to znamená v rámci bezpečnosti, v rámci managementu, v rámci pracovních norem a další, co vlastně novodobé firmy, které vstupují na trh, tak potřebují proto, aby získali tu důvěru vůči veřejnosti a vůči firmám, které budou nějak participovat na tom, že budou třeba pro tu naši technologii něco vyrábět. Ať už to budou jakékoliv komponenty.
No a to, že i my máme už v dnešní době své vlastní budovy, které jsou v Minsku, v hlavním městě Běloruska, to, aby měli ty designéři, konstruktéři, dělníci, aby vlastně mohli kde vytvářet tuto inovativní technologii, tak už to je tou realitou a tou součástí toho těch dnešních dnů, kde se projekt vyvíjí a rozvíjí se. Výrobně technologické prostory. Sami vidíte, kde vznikají první dopravní systémy. A musím říci, že to, co už je certifikováno a to, co už má tu licenci, tak souběžně, paralelně běží na to cílové projekty. Což značí, že existují už ti cíloví zákazníci, že jim stačí ty dílčí testy k tomu, že vidí, že ta doprava jezdí na těchto dopravníkových systémech a že je žádaná tato doprava. No a to je rok 2019, ale tady na tomto prostoru nebylo vůbec v roce 2015 vůbec nic. Tam byla, je to bývalý tankodrom, v podstatě zelená neudržovaná louka, velmi kontaminovaná, protože to byl bývalý tankodrom. No a na tomto prostoru už v dnešní době je 6 traťových systémů. Od nákladní traťové dopravy po superlehkou traťový systém a v zadním traktu se v dnešní době staví právě ta nejžádanější kontejnerová doprava, kde se v těch technologických prostorech se právě teď v tuto chvíli vytváří už dopravní prostředek na to, že ten kontejner o váze 35 tun, že tento systém dokáže uvést. No a s čím jsme vůbec nepočítali, tak je to Spojené arabské emiráty, kde se staví už druhý inovativní park s touto dopravou, kde budou 4 traťové systémy. Sami tady vidíte tu kontejnerovou dopravu. Tady v tom prostoru je superlehká trať a tady na tomto obrázku už je existující 400-metrová trať, na které už dnes, v dnešní době, se prohání testovací modul. Samozřejmě průmyslový vzorek v reálu, který jenom probíhá dílčími testy a který bude, řeknu, implementován do té veřejné dopravy. Takže toto je už tou skutečností. Tady další skutečnost je, kde se postavil v Emirátech, v tom nejtěžším klimatickém prostředí, tak se postavil ekodům, který nemá elektrickou klimatizaci. A co tento ekodům splňuje a jaké má technické parametry, tak bych doporučil se o tento projekt zajímat, řeknu komplexně, protože tady tou dopravou to jenom začíná. A to už jsou fotky přímo z reálu, z Emirátů, z města Šarži, kde vidíte samotný ten veřejný prostředek a kde probíhají ty první veřejné testy. Zde už máme další stavby, které v tom inovativním parku pokračují. Jinak i v době března, dubna i května, tak se výstavba nezastavila, ale pokračovala v menších
v menších komplexnostech. To už jsou další budovy, které tam vznikají. A tady na těchto cívkách jsou právě připraveny ty ocelové struny. A tady tento oblouk, a sami vidíte, že i pokračuje dál tento oblouk, tak tento systém bude připravený na tu kontejnerovou dopravu. A to již jsou, prosím pěkně, reálné obrázky. No a třetí projekt, který už je schválený mezi sedmi balíčky rozvojových projektů v městě Dubaji, tak je to 15-kilometrová trasa s 21 stanicemi. V dnešní době už se schání developerská firma, která tuto dopravu bude stavět. Jenom abych shrnul, co vlastně Skyway je a co nám přináší. To, že je inovativní, sami dobře vidíte a v tom reálu na těch videích je představována. Že je to nadzemní doprava, jste viděli také, vysokorychlostní dráha s 500 km za hodinu a městské systémy se budou pohybovat do 150 km za hodinu. To v podstatě splňuje neomezenou rychlost na německých dálnicích. Ale v rámci bezpečnosti se to nedá vůbec srovnat. Což už jsem teď zodpověděl. Účinný a ekonomický systém, lehce integrovatelný kdekoliv, v korytách řek, v bažinách, v řekách, v horských oblastech, ale hlavně, ale opravdu hlavně, je obrovský a velmi přátelský k životnímu prostředí. V roce 2014 začalo takzvané veřejné shromažďování investic na výstavbu této technologie. Ale co tomu všemu předcházelo? 40 let vývoje od roku 1978, kdy vývojář a vynálezce, vizionář, kreslil na průmyslových tabulích tuto dopravu a z ní vlastně v roce 2016 prostřednictvím nás, obyčejných lidí, veřejnosti, vznikl první dopravní modul, který byl spuštěn právě v tom ekotechnoparku a až do dnešní doby, do roku 2020, je už 12 dopravních modulů, které jsou licencované a jsou certifikované. Je pět je prostě pět traťových systémů, které jsou různými typy nebo různými druhy. A my jsme ve 14. etapě. Proto jsou tady tyto čísla. To znamená, v roce 2014 začínala první etapa. A já jsem se připojil v 6. etapě v květnu 2016 a již jsme ve 14. etapě a podle slov generálního konstruktéra a vlastně ředitele společnosti, 15. etapa podle jeho slov bude velmi krátká. A jsme ve 14. To znamená, co? Je poměrně dost málo času, abyste vy zjistili ten potenciál a ten obrovský progres, který byl za 4 roky naplněn podle právě těchto 15 etap, a kdy tato doprava už je v tom reálu a ukazuje se té veřejnosti, že existuje a že funguje. A jak se můžeme připojit k této dopravě? Můžeme se připojit investičními balíčky, které mají různou slevu. Ta sleva říká, že okolikrát já získávám podíly této společnosti na jejich kmenových podílech, to je velmi důležité, jsou to kmenové podíly,
této akciové společnosti. A to znamená, o kolikrát já získávám tu slevu, až vstoupí tento projekt na veřejný trh. A teď si vezměte, že my podle konvertibilní smlouvy, podle mezinárodních úmluv a standard, my dáváme této společnosti půjčku, která se, ta společnost se zavazuje, že naše všechny tyto podíly budou mít nominální hodnotu 1 dolar. A teď si vezměte v příkladu, že Facebook, který měl náběhovou křivku od roku 2014 do 2012, kdy vstoupil na veřejný trh, tak měl také cenu pod nějakou tou nominální hodnotou. A já jsem tady udělal výtažek, řeknu, z reálného času a s pětiletým cyklusem a sami vidíte, kam ta křivka běží nahoru. A Facebook také začal na tom 1 dolaru. Ale za 2 roky vystoupal na 52 dolarů. A pokud vy zjistíte, že můžete mít majetek této společnosti pod hodnotou 1 dolaru a už při vstupu na světový trh vlastně ty vaše podíly jsou zhodnoceny, tak bych se nad touto šancí a příležitostí zamyslel, popřemýšlel bych a kontaktoval bych člověka, který vám o tomto projektu řekl. V dnešní době běží časově omezená nabídka, je do 31. srpna, která má uvnitř těchto dvou unikátních balíčků, tak má, řeknu, mnohem větší zhodnocení nebo mnohem větší několika násobek těchto podílů. A třeba tento podíl, to abyste věděli, že je v hodnotě 0,01 dolarů. Tudíž, jak tento podíl vám vystoupá na 1 dolar, tak to už je pro vás to první zhodnocení, které vy uvidíte při vstupu na veřejný trh. Abyste věděli i, jak funguje tato společnost, tak jsme tady my jako investoři, dá se říct akcionáři této společnosti. Je tady obchodní společnost, která má ve vlastnictví podíly společnosti, která vlastní kmenové podíly. Ta je předala do této společnosti, kde my prostřednictvím financí směřujeme tyto finance do technologické společnosti, ta vyrábí tu technologii a zde se přerozdělují finance, které jsou na chod té technologické mateřské společnosti a přerozděluje se na chod této obchodní společnosti tak, protože my jsme prakticky zaměstnanci této obchodní společnosti. No a tady je tak jako na tomto horním obrázku, tak je to jednodušeji uděláno, kde je globální technologická společnost, která je tou technologií, která dělá vývoj, výrobu, testování, propagaci a z toho, z těch technologických prostor vypadávají ty dopravní moduly.
Doteď investovalo do projektu kolem, myslím si, že už je to překonané, toto číslo, 480 tisíc investorů a z více jak 190 zemí světa. A věřte mi, že díky této i té unikátní nabídce, která společnost dala i v tomto, řeknu, těžkém období, tak jako všechny firmy, které hledají nějaký prostor pro uložení si svých vlastních úspor, tak vlastně i tady firma přišla s touto unikátní nabídkou a musím říct, že i noví klienti, kteří byli osloveni před 2, 3, 4 lety touto technologií, tak se velmi, velmi podivovali, kde a v jaké fázi už tato technologie je a začali ji podporovat svými úsporami. Co získáváme díky těmto budoucím zálohám, které máme teď v rámci podílů, tak které se převrátí na tom světovém trhu na akcie, tak můžou nastat to, co budeme vlastně, to, co máme v tom vlastnictví a je to vlastně tím naším majetkem, tak můžeme z těchto zálohových akcí dostávat dividendy. Je to až 20% více, je to minimálně 20% ze zisku společnosti. A chci poukázat, že cílové projekty jsou. Paralelně se pracuje na projektech, které už jsou v tom, řeknu, nějakém v tom rozdělaném procesu. Může před vstupem na světový trh dojít k výkupu podílu mateřskou společností. Samozřejmě váš majetek podléhá i dědictví. No a pak na světovém trhu, jakmile se vám vaše podíly převrátí na té akcie, tak můžete si část svých akcí nechat odprodat nějakým fondem, bankou nebo čímkoliv. No a když do světa přichází produkt, který je schopen změnit celé odvětví, tak co to znamená? Že tady před náma je obrovský potenciál, že ty naše podíly budou mít vzrůstající potenciál. Já sám osobně jsem hned na začátku, kde byla, řeknu, iluze, mýtus, myšlenka, nic nebylo, nic neexistovalo, tak mi věřte, že jsem pro mě zainvestoval velmi významnou částku. A teď je jenom na vás, jak vy uchopíte tuto příležitost. A teď mi dovolte, abych vám pustil jedno prezentační video, které je velmi čerstvé, je s titulkami, je na 3 minuty, ale věřím, že je obrovsky výstižné pro to, abyste ty vaše otázky, které budou vznikat po tomto webináři, tak abyste je dokázali zúročit právě díky třeba i tomuto videu. И удвоится число автомобилей. 2 раза больше пробок. 2 раза больше выбросов в атмосферу. 2 раза меньше природных ландшафтов. Еще никому не удавалось создать транспорт, способный решить эти проблемы, пока свой проект не предложил Skyway. Инновационный транспорт, который движется над землей по высокопрочным струнным рельсам. Стальные тросы внутри рельсов способны сделать эстакаду Skyway до 3 раз прочнее обычных мостов. Прочная эстакада делает движение плавным и безопасным. Строительство почти не требует места на земле. Опоры струнного транспорта можно возвести в любой точке планеты. От жаркой пустыни до вечной мерзлоты. Электродвигатель Skyway позволит сделать атмосферу чище.
Чтобы обеспечить лучшее качество транспорта, на производстве SkyWay используют одни из самых современных технологий. Цифровая платформа 3D Experience и американское оборудование HAAS, которое применяют при строительстве самолетов и космических ракет. Создатель технологии, инженер Анатолий Юницкий, разрабатывал проект SkyWay более 40 лет. Он написал десятки научных работ, получил 2 гранта ООН и в 2016 году запустил производство струнного транспорта. С тех пор SkyWay представили на 19 международных выставках от Берлина до Сингапура. Достижения проекта обсуждают мировые СМИ от CNN до TV Tokyo. Новые разработки SkyWay каждый год демонстрируются в центре испытаний «Экотехнопарк». 5 типов трасс, 11 видов струнного транспорта и 1000 пассажиров в одном месте. Сегодня проект готовится к выходу на мировой рынок. В Объединенных Арабских Эмиратах реализуется один из самых амбициозных проектов. Инновационный центр SkyWay «Шаржа». Трассы, лаборатории и инфраструктура линейного города. Центр SkyWay станет отправной точкой развития проекта на Ближнем Востоке. Благодаря краудфандингу в проект инвестировали сотни тысяч людей, для которых SkyWay — это больше, чем транспорт. Это безопасное будущее, реальные достижения и глобальные идеи. Вы тоже можете внести свой вклад в развитие перспективного и безопасного транспорта. Мы можем сделать мир лучше вместе. Tak co myslíte? Je to obrovská šance pro každého z nás, opravdu pro každého z nás, protože ta investiční příležitost není obrovská. Cena se pohybuje, našich úspor se pohybuje ve stovkách, ne v tisících, ale ve stovkách. Ale můžete získat velké zhodnocení. A to je vlastně díky tomu obrovskému potenciálu, který teď v tuto chvíli projekt už nabírá. Sami vidíte, že i v těch odborných časopisech, v leteckých společností se naše doprava objevuje. Velmi velká propagace proběhla někdy před 3 nedělemi ve 25 arabských televizních stanicích a ještě tento dokument byl 30-minutový a byl 3x opakován. Ještě jednou, ve 25 televizních stanicích v arabských státech byl to tento dokument 30 minutách představen, co vlastně generální konstruktér vyvinul pro naše lidstvo tady. A to byl obrovský a velký počin a i samozřejmě reklama Emirátů, to, že se ta doprava vlastně staví na jejich území. A tímto já vám děkuji za vaši pozornost, za to, že jste tady na tomto webináři byli, zůstali jste, tu hodinku jste tomu věnovali. Byly v tom 2 jednoznačné reálné videa, které byly natočeny společností Skyward Community. A já vám přeju pro dnešní večer, ať ho máte příjemný, krásný a pohodový a loučím se s vámi. A teď zas až za 14 dní se ozvu já přímo v živém vysílání. Takže za 14 dní příští středa. Tímto vám děkuji, přeju vám krásný večer a teď v tuto chvíli vypínám nahrávání.